V této hodině uvádíme střihovou reportáž celého utkání mladšího dorostu, samozřejmě s vystříhanými přestávkami, kdy se nehrálo, z jakéhokoliv důvodu. Takže se čistá hra vejde do jedné hodiny našeho vysílání. Mladší dorostenci toto utkání sehráli v rámci předehrávky 30. kola již 31. května. Do posledního kola jim zbývá se hrát jediné utkání s předposledními Vojkovicemi majícími 14 bodů, takže teoreticky by měli v sobotu 17. června ve Vojkovicích vyhrát. Ale neříkejme hop, dokud jsme nepřeskočili, jak to předvedli vítězové krajského poháru Jihomoravského kraje A tým mužů FC Kuřin, když v sobotu 10. června doma jen s předposledními bosonohami remizovali 3-3. Plichta sice jejich umístění na druhém místě nakonec nijak neohrozila, neboť Boskovice také jen remizovali, Boskovice jsou na třetím místě, remizovali bez branek se 14. týmem krajského přeboru Moravanem Lednice. A tak jim náskok 6 bodů na třetí Boskovice zůstal zachován. Letošní sezóna byla pro klub celkově však úspěšná, když muži vyhráli krajský pohár, a tedy i právo sehrát tzv. Superpohár se slovenským družebním krajským týmem, vítězem slovenského poháru, ale ne pro mladší dorostence zase ne až tak tolik úspěšnou sezónu, jako ji měli úspěšnou starší žáci FC Kuřim, kteří letošní soutěž krajského přeboru již vyhráli 2 kola před koncem soutěže. Na podzim zahájili 18. března mladší dorostenci doma, když hostili na tomto hřišti Novosedly, které porazili na domácím hřišti 5-1. Branky Kuřimi vcítili 2 Jakub Krejčí ve 4. a 67. minutě, po jedné střílili Martin Ševčík, Vít Čermák a Adam Kučera. 25. března v utkání 17. kola zajížděli do Tišnova, kde je tišnovští porazili 3-1. Jedinou branku Kuřimi dal Adam Kučera. V 18. kole doma hostili FC Boskovice, se kterými 1. dubna remizovali 2-2. Branky Kuřimi dali David Fikejs ze hry a Vít Čermák v 75. minutě z penalty. V 19. kole 8. dubna hráli na hřišti ve Zbíšově proti RDR a vyhráli 0-7. Branky Kuřimi dali Jakub Krejčí, který dal 2 branky, z toho 1 z penalty. Adam Kučera dal také 2. Po jedné dali David Fikejs, Martin Kaláb a Lukáš Zlatkovský. Ve 20. kole 16. dubna porazili doma FC Ivančice 7-2. Branky Kuřimi dali Lukáš Zlatkovský 2, Martin Kaláb 2, Jakub Krejčí 2, z toho 1 z penalty a 1 dal Teo Berka. V 21. kole 23. dubna prohráli v Rosicích 5-0. Co k tomu dodat? Ve 22. kole hostili doma FC Kyjov, který porazili 3-1. Branky Kuřimi dali David Fikejs 2 a 1 přidal Filip Šíp. V 23. kole zajížděli do Medlánek, kde uhráli remízu 1-1 díky tomu, že 7. minutě dal Adam Kučera vedoucí branku, ale o 4 minuty později se do vlastní sítě trefil Matěj Litomíšský. V 24. kole hostili doma Baník Ratíškovice a vyhráli nad nimi 3-1. Branky dali Adam Kučera, Martin Kaláb a David Fikejs. Nyní se podívejte, co asi 50 přítomným divákům předvedl střelec hostujícího týmu Vojtěch Cabal, co udělá míč, je-li kopnut s pořádnou falší. Brankáři se nevyzpytatelně zatočí v rukou a hned je z toho malér. Šlo o málo kdy viděnou kuriózní branku,
když po odražené míči nakonec marně sahal kuřimský golman Patrik Zapletal, jen se sice snažil, ale stejně si míč dělal, co chtěl a skončil mu v brance. To je také důvod, proč někteří trenéři učí hráče střílet míče z falší, které jsou pro golmany naprosto nečekané a mohou je skutečně překvapit. Nakonec to ani pro golmana Patrika Zapletala nebyla žádná ostuda takovouto falšovanou střelu nakonec propustit do branky. Útočící spoluhráči to mohli v dalším průběhu utkání napravit. V 25. kole vyhráli Vysoko 7. května v Soběšicích 1-7. Tři branky Kuřimi dal Jakub Krejčí, dále se trefili Adam Kučera, David Fikejs, Martin Kaláb a Vít Čermák. V 26. kole 27. května hostili na svém hřišti Start Brno, nad kterým vyhráli 4-1. O branky Kuřimi se podělili Adam Kučera, dvě branky ze hry, David Fikejs jednu ze hry a Vít Čermák jednu z proměněné penalty. 31. května se hrála předehrávka 30. kola, kterou sledujeme na obrazovce, a v ní remizovali se Slatinou 3-3. Branky Kuřimi dali Lukáš Zlatkovský, Vít Čermák a Šimon Moháč. Máte se tedy na těšit? Branek bude jako máku. 27. kolo se hrálo 3. června a kuřimští v něm vyhráli ve Veselí nad Moravou 2-6. O branky Kuřimi se podělili Lukáš Zlatkovský 2, Vít Čermák 1 z penalty, jednu potom dal ze hry, a po jedné dali David Fikejs, Matěj Litvinský a Adam Kučera. Před posledním kole 10. června se hráli doma vítězné utkání s FKD a vyhráli ho 4-0. O branky se postarali Vít Čermák, Jakub Krejčí, Lukáš Zlatkovský a Martin Kaláb. Poslední utkání se hrají tedy 17. června ve Vojkovicích, což ovšem již nemůže ovlivnit jejich umístění v letošním ročníku, neboť ani výhra, ani prohra je nemůže dostat ze 4. místa. Před posledním kolem mají totiž ztrátu na 3. tým Boskovic 15 bodů, naopak na 5. Ratíškovice mají nyní 8 bodů náskok. My se nyní podíváme na sestřih celého utkání, když první v tabulce je definitivně Slovan Rosice, druhý je definitivně AFK Tišnov, třetí je definitivně FC Boskovice, čtvrtý je definitivně FC Kuřim. Přesuny v tabulce mohou již jen nastat v případě mezi 5. Ratíškovicemi, 6. Kyjovem, 7. Veselým Strážnice a 8. Mydlánkami, kteří mají mezi sebou jednobodové odstupy. Předposlední jsou Vojkovice a poslední je RDR Akademie, ale o těch se rozhodne i s výsledným umístěním starších dorostů. Podívejme se tedy na zajímavý souboj soupeřů Kuřimi a Slatiny až do konce utkání.
Špatně hozený aut. Thank you.
Tondo! Jo, držel! Thank you.
této hodině uvádíme střihovou reportáž celého utkání mladšího dorostu, samozřejmě s vystříhanými přestávkami, kdy se nehrálo, z jakéhokoliv důvodu. Takže se čistá hra vejde do jedné hodiny našeho vysílání. Mladší dorostenci toto utkání sehráli v rámci předehrávky 30. kola již 31. května. Do posledního kola jim zbývá sehrát jediné utkání s předposledními Vojkovicemi majícími 14 bodů, takže teoreticky by měli v sobotu 17. června ve Vojkovicích vyhrát. Ale neříkejme hop, dokud jsme nepřeskočili, jak to předvedli vítězové krajského poháru Jihomoravského kraje A tým mužů FC Kuřin, když v sobotu 10. června doma jen s předposledními bosonohami remizovali 3-3. Plichta sice jejich umístění na druhém místě nakonec nijak neohrozila, neboť Boskovice také jen remizovali, Boskovice jsou na třetím místě, remizovali bez branek se 14. týmem krajského přeboru Moravanem Lednice. A tak jim náskok 6 bodů na třetí Boskovice zůstal zachován. Letošní sezóna byla pro klub celkově však úspěšná, když muži vyhráli krajský pohár, a tedy i právo sehrát tzv. Superpohár se slovenským družebním krajským týmem, vítězem slovenského poháru, ale ne pro mladší dorostence zase ne až tak tolik úspěšnou sezónu, jako ji měli úspěšnou starší žáci FC Kuřim, kteří letošní soutěž krajského přeboru již vyhráli 2 kola před koncem soutěže. Na podzim zahájili 18. března mladší dorostenci doma, když hostili na tomto hřišti Novosedly, které porazili na domácím hřišti 5-1. Branky Kuřimi vcítili 2 Jakub Krejčí ve 4. až 67. minutě, po jedné střílili Martin Ševčík, Vít Čermák a Adam Kučera. 25. března v utkání 17. kola zajížděli do Tišnova, kde je tišnovští porazili 3-1. Jedinou branku Kuřimi dal Adam Kučera. V 18. kole doma hostili FC Boskovice, se kterými 1. dubna remizovali 2-2. Branky Kuřimi dali David Fikejs ze hry a Vít Čermák v 75. minutě z penalty. V 19. kole 8. dubna hráli na hřišti ve Zbíšově proti RDR a vyhráli 0-7. Branky Kuřimi dali Jakub Krejčí, který dal 2 branky, z toho 1 z penalty. Adam Kučera dal také 2. Po jedné dali David Fikejs, Martin Kaláb a Lukáš Zlatkovský. Ve 20. kole 16. dubna porazili doma FC Ivančice 7-2. Branky Kuřimi dali Lukáš Zlatkovský 2, Martin Kaláb 2, Jakub Krejčí 2, z toho 1 z penalty a 1 dal Teo Berka. V 21. kole 23. dubna prohráli v Rosicích 5-0. Co k tomu dodat? Ve 22. kole hostili doma FC Kyjov, který porazili 3-1. Branky Kuřimi dali David Fikejs 2 a 1 přidal Filip Šíp. V 23. kole zajížděli do Medlánek, kde uhráli remízu 1-1 díky tomu, že 7. minutě dal Adam Kučera vedoucí branku, ale o 4 minuty později se do vlastní sítě trefil Matěj Litomíšský. V 24. kole hostili doma Baník Ratíškovice a vyhráli nad nimi 3-1. Branky dali Adam Kučera, Martin Kaláb a David Fikejs. V 25. kole vyhráli Vysoko 7. května v Soběšicích 1-7. 3 branky Kuřimi dal Jakub Krejčí, dále se trefili Adam Kučera, David Fikejs, Martin Kaláb a Vít Čermák. V 26. kole 27. května hostili na svém hřišti Start Brno,
nad kterým vyhráli 4-1. O branky Kuřimi se podělili Adam Kučera, 2 branky ze hry, David Fikejs 1 ze hry a Vít Čermák 1 z proměněné penalty. 31. května se hrála předehrávka 30. kola, kterou sledujeme na obrazovce, a v ní remizovali se Slatinou 3-3. Branky Kuřimi dali Lukáš Zlatkovský, Vít Čermák a Šimon Moháč. Máte se tedy na těšit? Branek bude jako máku. 27. kolo se hrálo 3. června a kuřimští v něm vyhráli ve Veselí nad Moravou 2-6. O branky Kuřimi se podělili Lukáš Zlatkovský 2, Vít Čermák 1 z penalty, 1 potom dal ze hry a po jedné dali David Fikejs, Matěj Litvinský a Adam Kučera. Před posledním kole 10. června se hráli doma vítězné utkání s FKD a vyhráli ho 4-0. O branky se postarali Vít Čermák, Jakub Krejčí, Lukáš Zlatkovský a Martin Kala. Poslední utkání se hrají tedy 17. června ve Vojkovicích, což ovšem již nemůže ovlivnit jejich umístění v letošním ročníku, neboť ani výhra, ani prohra je nemůže dostat ze 4. místa. Před posledním kolem mají totiž ztrátu na 3. tým Boskovic 15 bodů, naopak na 5. Ratíškovice mají nyní 8 bodů náskok. My se nyní podíváme na sestřih celého utkání, když první v tabulce je definitivně Slovan Rosice, druhý je definitivně AFK Tišnov, třetí je definitivně FC Boskovice, čtvrtý je definitivně FC Kuřim. Přesuny v tabulce mohou již jen nastat v případě mezi 5. Ratíškovicemi, 6. Kyjovem, 7. Veselým Strážnice a 8. Mydlánkami, kteří mají mezi sebou jednobodové odstupy. Předposlední jsou Vojkovice a poslední je RDR Akademie, ale o těch se rozhodne i s výsledným umístěním starších dorostů. Podívejme se tedy na zajímavý souboj soupeřů Kuřimi a Slatiny až do konce utkání. Ale,
Come on.
střídání hostem. Další střídání hosté. Come on.
ještě udělám, bude tam živé. Ještě hodně, tak je dobrý na to.